Sem doprava. Musíme nahoru zase. Jdeme si pro dalšího bose. WTF? Jo, takže my musíme jít sem, OK. Ty jdeš dobře, lol. Je on se zrovna hned jebe? Jsou další. Jak je nemůžu trefit, já jsem úplně mentálně postihnutý, nebo já nevím. Oh. Nice. Dvaje. To si děláš, ale ona je slabší, protože nemá ten element, víš co? Já na tom to nejvíc set, ty ve. Jo, tak tady tím vítám, pak pojedem nahoru. Tohle můžu prodat. Tady se dá prodávat? Nahoře. Ale mám zase artefakt, ty vole. Mě to zvedá. Lepše Rolandou dovednost schodpo střídne přidá zápalné poškození. Nice. To už mě dolů nevezme? Ne. Jo? Tak jo. OK, tak to já si asi přeměním na ty... Počkat. Potřebuju rozleptané ksichty, to je co, ty? Tohle mám splněný, všechno je splněný až na ten rozleptaný ksicht. Lovec hlav. No tak to kámo nevím, jestli je lepší, i když nemá ten element. Jako kritik za 2700 a čumek rychle střílí, jo? Sleduj. OK, tak v tom případě OK, no. Tak to je cool. Heh. Ale je krutý a má silnější, který musíš oslabit, než mu ublížíš, nebo ať se ti dotkne. OK. Jo, já jsem mu chtěl dát ty zápalný. Jo, já mám ty zápalný u toho. OK. Tak jdeme? Jo. Yep. What the f***? Sledge, ty. Hmm.
Tam to je úplně silný. Pěkný. Dovednost s pistolí si... 2400, prostě kryty. Dobrý, OK. Ale tady je dobrá brokovnička, že bych si to vyměnil zase na chviličku. To vypadá cool. Když si vezmeme, že 57x9 většinou. To je moc damage. To ví, že jo. Tak, debak máme loot ještě tamhle. Dovaj, dovaj. Pár nábojů. This is Commandant Steele of the Atlas Corporation, Crimson Lands D Company, 3rd Starborn Brigade. No. Ježíš. Hele, nač to přeškrkovat, když to... Lol. Když to můžeme vzít takhle, že? Tak. Hej, tam mám najednou úplně hrozně moc peněz. Jo. Tak co tady mají na prodej, ty? Počkat. No to prodám, tak. No, abych si tady mohl vylepšit všechny ty ptákoviny. Že budu mít všude moc všeho. Tohle už mám. No, tak já už jsem si vylepšil všechny ty na to, abych měl fakt všude hrozně moc nábojů. OK, pak pust teleport, já se jenom vyčurat rychle. To some sir. Tak. Tak to je fajn, takže my máme už jenom dnes za tady to a pak uvidíme kam půjdem dál, třeba půjdem úplně někam jinam. Lol, tady je také velká bedna. A já mám vlastně všechno plný, takže kamočkom, co jsem našel teď. Level 22, no. Co nech u sebe, hlavně ho neprodávej. Hey,
I'm a bad guy. What the fuck? Takže je jedno, kdo odevzdává úkoly, jenom prostě já jsem toho moc nekupoval, já jsem to jenom fakt sbíral. Já jsem nekupoval vůbec nic, ne. Tak to je divný, že jsi měl vždycky tak málo. Už máme ten klíč aspoň, ty vole. Nemáme, to bude bez tak někde tady, ty. Nebo ho třeba teď dostanem. Ty bude, dostanem 7000 úlet. A plus 3 tým obnova nábojů, plus 1 zásoby skill. Mám nějaký zásoby skill, ty vole. No. Co my tady máme ještě úkoly? Tak ještě uděláme nějaký úkoly tady odsuď. Tak. Počká, co to je za skill, ty vole. Dobrý. Tak, káčko. Tak, cože to tady mám? Nic. Support Gunner Class Mod. Ty jsi taky musel něco dostat, ne? Něco speciálního. Jako máš už to teda nasazený na sobě, jo? Ale já tam mám Support Gunner Class Mod. A to poznám. A to máš pod těma, jak máš shield ve vybavení. V batohu. Plus jeden skill rychlé ruce. Wow. OK. Tak, co máme tady? Erid Badlands, najdi Bruce McClaneyho. Je tamhle. Uražen k ublížení a to je tam. OK, takže tohle to je ani ne. Pa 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 ta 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 ta. Nepojím zahrát něco jiného ještě dneska? Nebo chceš jenom Borderlands? Já bych dal už jenom tady to dneska. Nemá měnit, už jsme do toho zažraný. Tady je, ty vole. Je to nějaký bullshit. Aha, OK. Tak to máme někde tady. Ale už je půl devátý, jo? No jasně. Ty vole, tak to taky, ale za chvilku půjdu. Já tak kdy to tady máme jako hledat? Někde. Mě tam vevnitř? Buzík? Ha! Oh. What the f? Co jsi to vypustil? Jarmile! Lol, dostal one tap s tyhle noži. OK, a ještě máme jeden úkol tady.
Počkat, cože? Tady ještě něco mám? Já počkat, to je další, to je zase úplně jinam. Takže to máme po cestě. Jseš loot goblin. Takže. Na silnici. Bylo to tady můžu podjet vlastně. Oh shit. I'll count to Firestone. Tady taky bude něco asi velkýho. Tohle jak je napíchnutý. Lepky odstraněny. A jdem odstraňovat lepky. WTF? OK, tohle je rychlá brokovnice. Pekle. Tak, jedna lepka. Co? Kam odskákal? Oh yeah. Já jdu sundat další lepku. Další lepka down. Musí být zrovna nahoře, ty vole, ta lepka. Bum. Další lepka. Tady další lepka. OK. Tady další lepka, to by měla být poslední, jo, to je poslední. Pohodička. Tak. A, reklamace z výrobku, tak to máme kde? Ty tím směrem jdeš, takže pohoda. To je nějak nahoru. Asi. Jo, to je tudy. Pohodička. I am to the vibe. Jo. Hopla.
Hopla, hopla. Shit. OK. Mám to. Tam jsem vyskákal vlevo. Stejně budeme muset jít dolů. No to je frajer. Holy shit. Co tam dělají zase skagové? To proč to hází sem? Huh! The fuck? Jak se otočil hned na mě, tak to je dobrý úlet. A jen survival. Tady máme nějaký krabičky, tady máme nějaký krabičky. Ty máš ohnivýho, jo, teď. Frajer. OK, no, takže teď my potřebujeme jít odevzdat a pak jdem. A kde jdem spát? Pak půjdem asi spát, no. OK. To je další fight. 5 hodin, bráško, 5 hodin. 4 hodiny 45 minut. Dobrý úlet. A udělali jsme toho mega. Tak tady asi přivlám káru. Tady kousek vlevo. I am survivor. Proč až v pátek vlastně? Co jsi říkal? Proč až v pátek teda? Zítra nic? Já mám zítra odpolední a v pátek mám taky odpolední. Holy fuck. Takže v pátek ve 22.015 I am here. 22.15. Yes. Tak to abychom začali až v sobotu teda. obnovit auto. Za volant. Za volantus, za volantus. Já to teda odevzdám, udělám tady checkpoint a můžeme se rozloučit. A mně se jde ten klíč a půjdu ještě asi najít, tyhle. Až je ten odemčen, Ding Expert, low. Kde najdu tento fucking klíč? Tak. Plus 12% už mám na rychlost střelby z pistolek. Což je fajné. Tady to asi ten klíč nebude, ty.
Tady taky nic. Tady taky nic. Kde by mohl být takový tenhle ten klíč, ty? Byl bys tak něco ultra rare, ty. Když je to zamčený. Tak se podívej na internetu, ne? Kde najít ten klíč k ty bedně. A nebudu se koukat na internet. Hrem to bez internetu, budem to hrát bez internetu. Musíme na to přijít sami. Budem kultovní. No tady jsem to kompletně prolez, takže tady asi nic. Skeleton. Ký skeletonky. I vaše internety. Oh, ono to pálí ten plamen, lol. My god. Jak jsem omega vyskočím. What the f? Tam se tak nějaká bedna nahoře. Teď co tam pořád zabíjíš, ty vole? Po čtyřech expách, ty jo. Pouštění ještě ne, ještě máme nějakou sabotáž v dolech. Pak, a pak můžeme opustit Firestone. Tak jo, dáme páni, já doufám, že se vám dnešní streamec líbil. Necelých 5 hodin, 4.49. Máme nějaký kontakt na YouTube. Vypadáme trošku jako závisláci, by the way. To tak trochu. Jo. Asenská, to je úlet, no. Tak jo. Takže máme tady ještě Headstone Mine misi. Je to nějaká sabotáž, kdy máme umístit nějaký 3 fúze a zničit jedno potrubí, takže... Jdeme na to! Pěkný. Tohle ten poslední quest zapadne do série 1 a série 2 začneme... Mimo Firestone. Tak jo. Tady vezmu káru. Jdeme na to. Jasně. Že jdu blbě? To je úlet. Tam, teď jsem chtěl říct, kam to jedeme. Doleva a hned znovu doleva. Hej. Ten trochu minul cestu, než jsem měl. To je to kouzlo, co my dokážeme. Tak jo. Jdeme něco sabotovat. Hell yeah!
To není tak daleko. Ani nevím, jestli mám nějaký hovínka u sebe. O, oh, je. No. Prašulky. Nice, check that out. Nějakej seknutej badass psycho. Oh, kritikálek. Holy shit. Někoho dostal. Bullseye. Klasický bullseye. Tak. Jaký healy dej, ty vole? Kdy to otevřil, vole? Ani nevím, kde je to tady, jo, tady je to tlačítko. Hell yeah! Máme seklej stream asi? Co? Jede stream? Jo, jede. To mám seklý. Fuck. Tak si dej refresh stránku. Jsem restartovával stream totiž. Holy fuck! Zas ten přiteplenec, ty vole. Vydrž, já ho obejdu, jo? Holy shit. Já mu tu hlavu netrefím, tyjo. Oh! Nice. Dobrý, takže si umístil jednu fúzi. Já jsem dám druhou, třetí je u tebe. Holy shit! To se hlí, takhle hlítají hlavy. Look at this! Ale někde nahoře zase. Máme nějaký ještě domů na granáty něco. Na granáty akorát je to slabší. To nič. Bebebebebebem. Tak si zastřílej tureto. Tak.
Docela umřel. Pár kritikálů dostal. Červené tlačítko. Wow, bráško, ty efekty jsou úplně neuvěřitelné. Easy. What? Nějaký cvrček někde běží. To je jedno. Co je tady to? To je bomba. Ne, není to bomba, tak co to je, omega? Ale tady jsou healy, jestli chceš. Já jsem full. Nejsem, já byl, takže pohoda. Tak. Kdybychom mohli skočit dolů, přes tenhle ten kousek, co je tady. Lul. Ui! Tak prý nic. Tak. No, či jednoduše, když to jde složitě, že? Dobem si revolvírek. Prodám ty veškerý nesmysly. Tak. Mám lepší brokovnici? 57x11. To nic. Tak all right. Počkej, tak ještě na poprodám. Jen nevím, jak s tím někdo může hrát třeba milion DPI, ty vole. To nepochopíš. Již klávesnice. Citlivost vodorovně zvislo, citlivost Tak, abych to měl nějak vybalancovaný. No, věda, jsem si to vybalancoval. Tak ve hře, tak normálně. Oh shit, jsem to zrušil. Je přivolávač auto. Jo, tady.
Hen, hen. Wow. Nechápu. Oh my god. Už jdem do prdele, neboj se, kámo. Let's do this. Actually, ten made in Firestone jsme dokončili asi kompletně všechny questy, co se týče ve Firestoneu. I bylo jich fakt neskutečně moc. Takže my v klidu můžeme jít odpustit Firestone, ladies and gentlemen.